Ahoj, já jsem Krejčík Honza, tohle je Michal a tohle je moje nové auto. Ale volant. Volant. Kola. Kola. Výfuk. Výfuk. Toto auto nemá výfuk. Je elektrické. Aha. Každé vozidlo musí být dle zákona řádně pojištěno. A toto nové vozidlo mi pojistil Michal z Generali České pojišťovny. A teď už budete s Krejčíkem Honzou. Bezpečí i na cestách. Hodně šťastných kilometrů. Děkuji. Mám pro tebe dárek. O, co to je? Cestovní šitíčko. Koukám, kde jsi potřeboval i čepici. No, novou. Jo.